Takže ahoj, já jsem Kiki. Já vím, že se ještě neznáte, ale asi mě budete znát. Takže, dneska to bude video, o co se nejvíc hodně ptají ty odběratele, fanoušci na vánoční otázky. A jestli byste slyšeli, že tak kašlám, tak jsem trochu nachlazená, ale to snad bude už dobrý. Takže první otázka je, jak vypadá tvůj den o Vánocích. Asi takhle. Kiki, pojď, vstávej už. Čekáme s tebou na snídani. Dnes v mrazu krčí nos a ani za nic nedal by si zmrzlinu. Už se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí. Co pak asi dostanem od Ježíška, to bychom rádi věděli. Já mám malý ségry. No já rodiče dělám. pykle a tak obdrží zas to, co obvykle. Už se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos Milý Ježíšku, by si pod stromeček přijel nějaký nový zvířátko do rodiny. Oj jo, poda. všichni se však od Ježíška jen aby byl šťastný a veselý. Děti, pojďte jíst. Už jdeme. Jo. Teď se přesuneme na večer, protože přes den se není nic jinýho než to. Pane bože, já se nemůžu dočkat. Je Vánoce, kolik je 6, už by měl jít. Schovejte se prosím do vašeho pokoje, aby tady mohl přijít. Jo, zase máme. Jdeme, pojďte. Další otázka. Co dostáváš nejvíc k Vánocům? Fusakle. Fakt, dostávám hodně fusakle. Už se to nebaví. Hrozně moc dávám fusakle. Dobře. Třetí otázka je o tom, že... Očkejte chvilku, já se jenom napiju. Další otázka je, jestli sánkuju na Vánoce. Ne. Prostě už nepamám vůbec sníh na Vánoce, většinou v lednu nebo v únoru, no. Prostě nějak tak. Tak. To byla třetí otázka. A teď čtvrtá teda. Čtvrtá otázka je, co si přeješ k Ježíšku? Nevím, jestli to znáte, jmenuje se to waveboard. A kdo to nezná, tak jde skeyboard na 2 kolečkách, nebo se tomu ještě říká klikotoč, ale to asi víte, nebo nevíte. A další otázka je, jak zdobí, počkejte, já tady trénu a než mě napadá to slovo. Co děláš, než budou Vánoce? Víte, to jsem vám ukázala takhle to, ale prostě to není pravda, se tam vymyšlela, většinou chodíme na takový plac a tam si pustíme lampiony štěstí a zapálíme prskavky, pak když přijdeme domů, tak tady jsou dárky. Co je? Au! Prostě to taky je, no. Já za to nemůžu. Tak to byla asi 5. otázka, podle mě. A tím bych to asi skončila, nechci, aby tady to zase bylo hodinový video. Tady hází petardy.
A jestli jste během videa slyšel nějaký řev, tak se vám za to když tak omlouvám. Třeba za ty petardy, nebo za to, že jsem nějak kašlala. Vicky, já vám ji poměřím s normálním pečopákem. Taky velké zrovna, tady si počkejte chvilku. Je to o trochu větší. Vicky, já už blbnu, je to Kiki. Ale to je. A nebudu asi vám ukázat, co všechno umí, ale prostě tak vám přeju veselý Vánoce, šťastný nový rok a ještě možná bude video někdy na Silvestra. Takže Kiki se s váma loučí. Ahoj! Ty tu ještě jsi? Ty se porád díváš do té obrazovky? A to si nechceš jít rozdavovat dárky? Ne? Vážně? Nechceš? Ne? Vážně? Tak dobře. Tak si postuš, seď tam.